Děkuji vám moc za pozvání. Pro mě bylo překvapivé, protože nejsem manažér a jste pro mě naprosto nezvyklé publikum. Já mám takové situace rád a na úvod chci říct, že mě velmi zaujaly vaše otázky. A jedna z nich zní, jaký lídr je král Lír, jak se vyvíjí jako král manažér. Víte, já mám takové otázky rád, protože já jsem v tu chvíli začal přemýšlet trochu jinak, jak jsem nikdy dřív nepřemýšlel, totiž jestli král Lír opravdu je nebo není manažér. A svým způsobem ve středověku a v renesanci král tím manažérem samozřejmě byl. Byl to manažer království a moc mu do toho nikdo nemohl mluvit, kromě nejužšího kruhu jeho rádců. No a teď si představte, že celý král Lír začíná základní chybou, kterou lze nazvat chybou manažerskou. Je to chyba managementu království a spočívá v tom, že král Lír se v určitou chvíli rozhodne rozdělit své království na tři díly. To byla chyba v té době, protože v Shakespeareově době, víte, základní politická otázka celé alžbětinské doby bylo udržet království jednotné, nedopustit, aby se rozdělilo do těch nekonečných svárů, těch rozhádaných velmožů, jako třeba byla válka růží a tak dále. Takže ta hra sice je z dávného středověku, ale napsal ji Shakespeare v době renesance a v podstatě je to plod renesančního myšlení. A tam ta jednota království byla důležitá. A představte si, že král Lír udělá druhou chybu, kterou inspirován vaší konferencí bych označil jako chybu personalistickou. A to proto, že požádá své tři dcery, on má ty slavné tři dcery, a požádá je, aby veřejně prohlásili, která z nich ho má nejradši. Víte, to je velmi pošetilé, toto myslím, je to velmi pošetilé od krále, ale je to pošetilé i od otce, samozřejmě. No a stane se, že ty dvě dcery starší mu řeknou přesně to, co král chce slyšet. To znamená, že mu začnou lichotit. Takže Goneril, ty dcery se jmenují Goneril, Regan a Cordelie je ta nejmladší. A ta Goneril začíná, já vám to nebudu číst, jenom parafrázovat, a říká mu, jak ho miluje nade všech na světě. A pak řekne, jste mi dražší než ta nejvzácnější a nejdražší věc. Všimněte si, tam jsou dva superlativy a jsou to vlastně super superlativy. Dražší než nejdražší. A víte, je jedna věc, která je neobyčejně zajímavá a doufám, že bude zajímat i vás. Slova se do určité míry podobají penězům. A to proto, že je to oběživo. Mince obíhaly v té době a obíhaly při tom oběhu, docházelo k jejich devalvaci a tak dále, museli se zhodnocovat. Je to podobně jako dnes, jenomže to probíhalo v té materiální podobě zlata a stříbla. No a slova jsou také oběživo a také mají své inflace a deflace a tak dále. A lichotka je přesně řeč, která je inflační, protože znehodnocuje sama sebe. A to z toho jednoduchého důvodu, tak jako měna, která není krytá tehdy ještě tím pravým ryzím kovem, tak slova, která lichotí, vlastně nejsou krytá poctivostí, pravdou a upřímností. Tudíž jsou inflační a bezcenná. A král Lír to nepochopí. Naprosto základní chyba. Mluví Regan, řekne totéž, a pak dojde na Cordelii, král Lír se na ní obrátí a řekne, a co ty, moje nejmladší? Mimochodem, on to království rozdělil přesně na Skotsko
Anglii a Wales. Tam jsou vlastně ty tři součásti dnešní Británie jasně zastoupeny. Reagan má dostat ten Wales, Skotsko, Goneril a ten střed má patřit Cordelii. A víte, co Cordelie řekne? Řekne jediné slovo, malé slovo, anglicky je to dvojslabičné slovo, v češtině je to dokonce jednoslabičné slovo, je to slovo nic. Anglicky nothing. Říká nothing, my lord. A ten králír strne, protože toto nečekal, po té inflaci lichotek a řekne nic, mluv znova. A Cordelie řekne nic, můj pane. A Lear na to z ničeho nic nevzejde. Oprav svou řeč. Načež, víte, z ničeho nic nevzejde. To je biblické stvoření ex nihilo, stvoření z ničeho. Víte, ale problém je, že z ničeho vždycky něco vzejde. To je moje zkušenost a to slovo nic totiž vždycky je něco. V případě krále Líra z toho malého slova nic vznikne největší tragedie Williama Shakespearea, protože to slovo nic je tou spouští, které prostě tu tragedii spustí. Král Lear se rozčilí, je málo platné, že Cordelie velmi pokorně mu říká, dlužím vám za život, to dcery tehdy jasně věděli, že svým otcům dluží za život, otcové tehdy svým způsobem vlastnili své dcery a ona mu řekne, a ctím vás tak jako dcera má ctít svého otce. Ale pak se obrátí na svoje sestry a řekne, ale když jste nade vše drahý mým sestrám, tak jak pak, kolik lásky jim zbylo pro jejich manžely. Čili ona mu řekne, já vám dám tolik lásky, kolik vám náleží, ale ne celou. Ona si nechává lásku právě pro svého manžela. A král Lear toto nepochopí a to, co následuje, pravděpodobně všichni dobře víte, protože ta tragédie je velmi slavná. On okamžitě, bez dalšího rozmyslu, vyhostí Cordelii, zbaví věna, respektive tím ji učiní bezcenou na tom manželském trhu, protože ty dynastické svatby byly vždycky tržní záležitost, to byla složitá taková šachová hra dynastická. No a jediný král francouzský je jeden z těch tří nápadníků, který Cordelii neodmítne a řekne ta překrásná slova. Cordelie je pro mě to největší věno, které jsem mohl získat, takže si bere Cordelii a z Cordelie se stane francouzská královna a odjede do toho exilu jako královna, je v exilu jako dcera krále Líra, ale jako králova žena je de facto vlastně francouzskou královnou. Víte, to, co následuje, je skutečně obdoba té pohádky Sůl na zlato, ale já vám ji přepovídám v té řeči krále Líra. Víte, co je na té hře naprosto úžasné, bastrhující? Že je to odvěký příběh, který najdete v Bibli například. Nabukadanazar je takový příběh. Je to příběh o pyšném králi. Víte, je to příběh krále, který je tak zaslepen vlastní mocí, že ztratí schopnost komunikovat s lidmi, což král Lear udělá. On vlastně na začátku té hry jen dává rozkazy, ale vůbec neposlouchá, není schopen poslouchat, co mu ty dcery vlastně říkají, ani není schopen tomu porozumět. Takže udělá tu kardinální chybu, že vyžene a velmi zlým způsobem zavrhne tu nejryzejší dceru z těch tří, ta, která ho měla nejvíc ráda, jenomže odmítla hrát tu hru, kterou jsem nazval inflační, s tím lichotkou a odvážila se říct, co opravdu cítí a co si myslí. Víte, v těch příbězích o pyšných králi vždycky jde o to, že ten král dojde k pokoře, protože jako v tom biblickém příběhu on musí žít z prasaty, živit se trávou, je zbaven rouh,
a všech výsad královských a stane se z něj neobyčejný člověk, ale ten nejnuznější ubožák. Když se vrátíte ke králi Lírovi, tak jenom zjistíte, že ta hra je vlastně, třeba že má jen několik postav, že vypovídá o nás, o všech, že je to varianta středověké moralitní hry. To znamená, Clár Lír je everyman, je to člověk jako my všichni a on projde poutí. A já bych, jestli dovolíte, bude to vlastně jedna věta, obrazně zhrnul celou tragedii Líra jako do pouti od zlaté koruny, což je symbol moci a nesmírného bohatství, až ke koruně z kopřiv a bílí a plevele. A to je koruna, kterou král Lír v závěru té hry má na hlavě místo té zlaté koruny. Čili ten vývoj krále Líra je nesmírně pozoruhodný. Ta otázka byla vývoj toho manažera krále a spočívá v tom, že ten král vlastně se stane velký až ve chvíli, když žije s těmi pobudy na tom dřesovišti, opuštěn a nahý. Víte, tam stojí nahý člověk, má jenom kolem beder ten kus hadru, proti otevřené obloze a bíjí do něj ty blesky a nejenom vidíte obnaženého člověka, který stojí ve vesmíru, jakoby, víte, pod tím vesmírným nebem. A chtělo by se říct, ejhle člověk, ekce homo. A ten Lír, který je zdánlivě ničím, tady se vracím k tomu slovu nic na začátku, tak je vlastně vším, protože teprve, když všechno ztratil, tak všechno získal. Víte, ty ztráty a zisky u Shakespearea jsou nesmírně důležité. Král Lír ztratil bohatství a veškerou moc, ale získal vlastně poznání. On poznal sám sebe, on poznal svou pošetilost, poznal ji prostřednictvím jednak své dcery Kordelie a jednak prostřednictvím toho zmíněného Šaška Lírova, který je anonymní a jmenuje se Lírův Šašek. Víte, čili dalo by se říct, že král Lír je hra o ničem. Myslím, o tom slově nic, ale zároveň hra o všem. Takže je to hra univerzální, hra, která je apokalyptická, protože v ní končí starý svět určitých zaběhaných hodnot a vlastně tam nastupuje svět nový. To je typicky shakespearovská situace, kdy končil středověk a začínal novověk, že kdy se rozpadla latinská Evropa díky reformaci, víte, situace velmi nepřehledná, doba velmi bolestná a král Lír to reflektuje v té biblické apokalyptické podobě. Já když říkám biblické, tak k tomu musím něco říct. Ta hra je biblická, ale paradoxně není křesťanská, podle mne. Není křesťanská v tom smyslu, že by Shakespeare dával křesťanské řešení těch velkých otázek, které nabízí křesťanství. Samozřejmě Shakespeare byl křesťan, o tom nemůže být nejmenších pochyb, ale nebyl to básník a dramatik, který by propagoval křesťanství ve svých hrách, byl to básník světský, básník věčných lidských paradoxů, ne básník ideologický. Tak to myslím, víte, ten paradox mezi biblickou tragedií a mezi hrou, která ač měla křesťanský pramen, tak sama křesťanská není, protože Bůh tam nefiguruje, jsou tam jen bohové a ti bohové se nechovají vůči lidem zrovna pěkně a hlavně tam není, víte, ta základní víra v posmrtný život, ve věčný život a vlastně ten Lír skončí takovou obrovskou skepsí. Ale já jsem do hloubi duše přesvědčen, že to není hra beznadějná, natožpak nihilistická. Víte, za těch 400 let, které uplynou příští rok od Shakespeareovy smrti,
se ti největší mozky shakespearovských badatelů přou o to, zda Král Lear je hra utěšitelská anebo hra pesimistická a skeptická. Já patřím do tábora těch skeptiků, já se vám přiznám. Ale skepse není beznaděj. Takže vlastně v tom Learovi, víte, nemají pravdu ti, kdo to vykládají jako naprosté zoufalství, a nemají pravdu ti, myslím, kdo to čtou v poněkud zjednodušeném křesťanském paradigmatu s tím, že Král Lear si myslí, že Cordelie žije a že tam je příslib nějakého posmrtného života. Takže o čem vlastně je Král Lear? Dovolte mi, abych nejdřív se vrátil k tomu Šaškovi. Víte, kdyby byl čas, tak bych vám řekl, že ta postava Šaška je naprosto úžasná tím, že nejvíc ze shakespearovských postav reflektuje skutečnou postavu Šaška. Já jsem zjistil při tom čtení, které nutně doprovází překlad Krále Líra. Mimochodem je to nejtěžší překlad, který jsem dělal, tím odpovídám na jeden z vašich dotazů, protože ta hra i jazykově je vesmír. Víte, tam je tolik jazykových rovin, že tam narážíte na hranice možného. To je, myslím, pro tu hru nesmírně podstatné, aspoň z mého hlediska. Víte, Král Lear v podstatě má toho Šaška jako svoje druhé já, což je naprosto výjimečné. Mimochodem, už Šašek v tragedii je výjimečný a naprosto nepřijatelný z hlediska třeba klasicistní estetiky. Král je král, Šašek je Šašek, ale nesmí být dohromady. A Shakespeareovi patří ta obrovská zásluha, že prezentuje krále a Šaška, případně královnu a Šaška zároveň. A já jsem zjistil při tom svém putování kolem Leara, že každý královský dvůr z Evropy, ale Anglie od roku 1066, ba dokonce i dřív, vždycky měl toho Šaška. To znamená, každý král měl Šaška. Ten Šašek byl v podivné pozici, protože on to byl pan nikdo, Mr. Nobody, jak se říká. Víte, protože přišel odnikud, zmizel nikam a neměl žádný titul, žádný majetek, byl jednoznačně ve služebném postavení vůči králi, ale zároveň to postavení bylo naprosto výjimečné, protože měl ke králi neustále přístup a hlavně měl jednu výsadu, kterou neměli ani královi nejvyšší velmoži, měl výsadu, dnesko bychom řekli, svobody slova. On prostě mohl říkat, co si myslí, a mohl to říkat relativně beztrestně. Víte, já bych to mohl dokázat na tuctech konkrétních případů. Jinými slovy, ten král a Šašek byli spjati. A já bych dokonce šel dál a řekl bych, že existence Šaška byla podmíněna tou absolutní mocí krále, kterou měl v době středověku, pozdního středověku a ještě renesance. Pak už ne, jak víte, ani v Anglii. Královna Alžběta je dosud na trůně, ale je to jiný trůn. Je to trůn symbolický a reprezentativní z hlediska státu, ale není to už výkonná moc. Když to v tom středověku, ten král tím manažerem opravdu byl s obrovskou absolutní mocí. A k tomu potřeboval Šaška právě proto, že Šašek byl ten jediný, kdo mu mohl říkat pravdu, protože za ní nebyl potrestán. Ono se tomu někdy říká charta bláznů. A měli ji ti skuteční Šašci po ta staletí, víte, od roku 1066 do roku 1600, že mohl bych je jmenovat, tak měli tuto výsadu. Problém krále byl, že byl obklopen těmi lichotníky, podobně jako král Lear těmi dvěma dcerami,
No a lichotníci vám nikdy neřeknou pravdu. A já jsem tady vlastně s velkým zájmem slyšel, že je to problém leadershipu, výběr poradců a hlavně do jaké míry se dáte zaslepit informacemi, které de facto informacemi nejsou, protože jejich smysl je ne vás informovat o stavu věcí, ale říkat vám jenom dobré věci. Když ten král, ten Lírův šašek má v popisu práce, tak říkajíc, říkat i ty nepříjemné věci a má to úžasný význam, protože on vlastně, víte, toho krále vzdělává. Ten Lírův šašek ho vychovává obrazu svému. Je to doslova jeho druhé já. Zase, mohl bych to doložit textem. Je to úžasně zajímavé, víte, protože když potká v té hře král Lír, on ho nepotká, on se ho zavolá, toho šaška, tak najednou je tam klíčové slovo nic, podobně jako to slovo bylo klíčové v tom prvním hovoru krále Líra s jeho dcerami. No a je cosi úžasného na tom, že takhle vypadá, já vám to přečtu zcela výjimečně, toto je scéna, kdy Lír si zavolá Lírova šaška a šašek k němu začne mluvit a okamžitě mu dává tu šaškovskou lekci pravdy. On totiž o té dvojchybě ví. Mluví mimochodem jazykem takzvaných nursery rhymes, to byly knížky z dětských pokojů, to byly ty dětské říkanky, to byly, víte, nonsensové, nesmyslné říkanky. Anglie, víte, celá anglická kultura je velmi proslulá nejen svým humorem, ale právě smyslem pro nesmysl. To znáte určitě z Lewise Carrolla, Alenka v říši divu. Ale představte si, to je shoda okolností, ale neobyčejně půvabná, že největší autor nonsensu 19. století v Anglii se jmenoval Edward Lear. Mimochodem je přeložen Antonínem Předalem do češtiny, kdyby vás to zajímalo, nazývá se to Kniha třesku a plesku. No a úžasné je, že Lírův šašek používá těch nonsensů, ve kterých je smysl. Víte, kdybyste mě položili, zahnali do kouta a řekněte v jedné větě, v jedné floskuli stručné, co je to král Lír, tak bych pravděpodobně řekl smysl v nesmyslu, anglicky reason in madness, protože král Lír, dokud je při smyslech a má zdravou mysl, tak vůbec nerozumí světu svým dcerám a upřímně řečeno udělá i ty chyby v tom konkrétním vládnutí. Až když se zblázní napůl, protože ty dcery ho utrápí až do bláznění, až k šílenství, že? Ale on se z něho probere a najednou v tom šílenství on jakoby poznal, kdo je to Cordelie a vlastně to šílenství mu umožnilo cestu k pravdě. Víte, na tomhle něco je, protože i ty skuteční blázni někdy měli vize, které mohly být prorocké, byl to takový zvláštní až vizionářský vhled do věcí a král Lír ho má a takhle začíná ta jeho lekce v bláznoství. Šašek řekne, já budu Šašek a Lír a poznáte to hned. Naučím tě povídačku, chceš? Tak spust. Dávej pozor, strejčku. Strejček je král Lír. Šašek mu říká strejčku. Anglicky nankl místo ankl, víte tím jako. A teď si to poslechněte. Nech si víc, než rozdáváš. Říkej míň, než co sám znáš. Nepůjčuj víc, nežli máš. Jezdi víc, než chodíváš. Méně věř, líp uděláš. Každou sásku dobře zvaž. Zanech chlastu, holek taky, zůstaň doma, když jdou mraky. Budeš hned mít trošku víc, což je lepší nežli nic. Víte, všimli jste si,
říkej míň, než co sám znáš, nech si víc, než rozdáváš. On mu dává praktické rady do života. Není dobré rozdat království, když nevíš, komu je dáváš. Že? To musí říct Lírovi jeho šašek. Lír sám to nevěděl. Takže víte, na začátku té hry proběhne nová korunovace krále Líra, který sundá tu svou korunu a šašek mu nasadí v té první scéně tu šaškovskou korunu, to znamená šaškovskou čepici s roničkami a korunuje ho králem bláznů. A to je začátek vlastně krále Líra. A teď si poslechněte, je tam jakýsi Kent a řekne tohle. Tvá slova nejsou víc než nic, blázne. A šašek, taky jsem za ně nic nedostal. Nic není zadarmo, ani řeč advokáta. Nešlo by s tím nic, něco udělat, strejčku? A Lír, kde pak blázne, z ničeho vzejde zase jenom nic. Slyšíte to, tu ozvěnu? Z ničeho nic nevzejde, řekl Lír Kordeli a teď Šaškovi říká, z ničeho vzejde zase jenom nic a zase nemá pravdu, protože z ničeho vždycky z něco vzejde. Tady v tom případě z toho Šaškova nic vzejde prostě celé sebepoznání krále Líra. A teď víte, teď se pokusím to vzít do závěru. Pospojovat to, co jsem řekl, do smysluplného závěru. Víte, sebepoznání, nosce te ipsum, poznat sám sebe, to je antická hodnota. To je ten odkaz antiky renesanci. Renesance byla znovu zrozením antického myšlení vlastně, čili víte, už to slovo renaissance, že je doslova přiloženo znovu zrození a myslí se tím znovu zrození antických ideálů. Čili to byl řecký, později římský ideál a říkalo se, že poznat sám sebe je to nejtěžší, že je to těžší, než poznat někoho jiného. Ale já bych šel ještě dál a k mé velké radosti jeden váš anonymní dotaz k tomu přímo směřuje. Totiž, jaká je hodnota sebepoznání? Musím poznat sám sebe, abych mohl vést lidi, já jsem naprosto přesvědčen, že je to základ všeho. Aspoň se snažit poznat sám sebe. A teď, ještě dál. Představte si, že v renesanci panovala představa, která, myslím, je platná všeobecně a platí doposud. Že totiž poznáváme sami sebe v kritických situacích, nikoli ve stavu štěstí. Protože stav štěstí a blaženosti, ten bezproblémový, bezkonfliktní a nekrizový stav, vlastně vás jakoby oslepuje, uspává, kdežto stav prudké krize vás nutí přemýšlet o sobě samých především, o vlastních chybách, pochybeních, o sobě samých. No a v Bibli to je přece celá kniha Job. To je největší hra utrpení, fyzického utrpení v Bibli. Mimochodem, když to čtete, ta Bible je často až krutá, protože to utrpení je velmi reálné. Že? No a skrz to utrpení Job poznává sám sebe a Bůh ho vezme na milost. Víte, jaký je rozdíl u Líra? Že Lír podobá se Jobovi, protože Shakespeare měl po ruce tu ženevskou Bibli a tu knihu Jobovu určitě četl, protože v Lírovi jsou biblická echa Joba. Ten král Lír mluví jako Job, ale nedostane tu milost, kterou nakonec Job dostane. Shakespeare mu ji odepře. Takže vlastně ten Lír je ještě tvrdší. A mimochodem, Lír je hra plná obrazu bolesti. Víte, tam se pořád bodá, píchá, řeže, pálí. Já bych dokonce obrazně řekl, Líra nemůžete přečíst a jen tak pochopit. K podstatě Líra se musíte probolet. Fyzickou bolestí, víte? Takže i to čtení má být bolestné a při divadelním představení máte prožívat bolest, protože ta bolest je podmínkou toho sebepoznání.
Proto je tam tolik té bolesti, protože ta vede k tomu sebepoznání. Já to už nebudu doříkávat a ponechám to vám, protože určitě si to domyslíte každý a každá po svém. Chci úplně teď úplně slovo závěrem, jestli mohu. Prosím vás, jde o to, že na konci krále Líra, Lír přijde na jeviště a drží v ruce mrtvou kordelii, která byla oběšena na příkaz jednoho z vojáků. Otec drží dceru v náručí. Já si myslím, že je to pěta převrácená. Není to otec, není to matka držící syna, ale je to otec držící dceru. Já jsem řekl, že ta hra není křesťanská, ale ty křesťanské spodní tóny tam samozřejmě jsou. A teď přijde ten král Lír a odříká ten poslední, víte, monolog. A tím ta hra končí. Čili končí způsobem, který rozčilil Lva Tolstého, protože řekl, že tohle nikdy autor nesmí udělat, protože je tak strašná ta tragédie, že se vzpírá lidskému morálnímu citu a citu pro spravedlnost. Jenomže ta hra nekončí, ona jde dál a víte, jak zní poslední slovo, které tam říká jedna postava? On říká, ať každý z nás pod tíhou smutku v duši říká, co cítí a ne, co se sluší. Víte, pro mě tahle slova byla nesmírně důležitá, nejvíc v listopadu 89. roku. Ale když o tom přemýšlíte, tak najednou zjistíte, kdo v té hře říkal, co cítí a ne, co se sluší. To byla Kordelie přece. Jinými slovy, víte, to vykoupení krále Líra je právě tady v tom, že vlastně to utrpení marné nebylo, že je tady toto poznání shrnuté do toho rýmovaného dvojverši a já myslím, že je to velký konec, protože ten konec říká, na tomto světě budou darebáci, ti, co jsou v tom Lírovi dál. Počítám se světem bez darebáků, je iluze. Ale jde o to, jak se s tím svět vyrovná a jde o to, aby bylo dost Edgarů, kteří řeknou pod tíhou v duši říkat, co cítíme a ne, co se sluší. Pan profesor Martin Hilský. Děkuji.